Ja, komm. Zásadní, nebo ne? Ne, nevím. Ne. Tak prdel, ne? Větráš? Mně to jede, já mám namazáno. A večer se taky namažu. Opak, chci si kabinky, vole. Oh, ale to bylo, jak jsem se podíval doprava, opak. Strašně vysoko, ty vole, děli kamenám. Ale my jsme tak přistáhli dělat, že mě prostě nemám pak. Oni přijde okolo, mě vyskočí, tak. Přesně. Ale nejsi lidi, vole, můžou jet, vole. Přesně, že jo. Jo, no. Skočíš, jak jsme, jsme vysoko. Ty žiši, ty vím, třeba 3 metry, vole. Jo, 3 metry, a krát 100, vole. Jako se, ty vole. To bylo hodně dobrý. To bys opakoval. Jo, no. Ale jestli tady mikrofon, prosím, až to budu mít zapnutý, jo? Jo. Něco rozumného. Prdel. We'll be right back.
koza. Koza. Čau. Invalida. Ty máš blbě. Střih za 3 hodiny freeride. A teď si nenadá vlastní bundu. Tam točit to do kámo. No, tam nesmíš dát, vole. Kámo. Tohle natoč, ty. Já tě snad ani na to prkno nepustím, ty vole. Tadyž ožrali pomáhá nemocnému. Ah, dobrý. Kámo, co budeš dělat, co je baru jenom? Vidíme. Já si tě neumím představit, že stojíš na tom prkně a něco dělá. Snowpark. A na ně bude jenom stát. Já si našu kapucu. What? Aaaa, ty seš kretel, kámo. Kámo, já nemůžu dělat prudký pohyby, vole. Tak nejezdi, ty vole. Ty jsi nahal kapucu. Ale škupuju jsme z hlavou, vole. Kámo, tak ty si možná už šetři na kriplkárku, když tě vidím, ty vole. Nejezdi, ne? Moc vám ale jezdí na kriplkáře. Ukažte. To smrdí. Hrozně to smrdí. Jsi načul dív kavice? No, já se právě nevím. Já ho nemůžu najít. Lezač!